Tak a v našem KO studiu přivítáme dva elitní zápasníky, vynikající zápasníky. Oba dva jsou součástí nejprestižnější kickboxerské organizace Glory. Jedním z nich je Daniel Škvor. Ahoj, Dane. Zdravím. A jedním z nich je Matěj Peňáz. Ahoj, Matěj. Čau. Jsem moc rád, že vás tady mám. Ty už jsi tady jednou byl. Ty seš tady poprvý, pokud se nepletu. Kluci, zeptám se vás, protože to sám nevím, co vás čeká v nejbližší době vlastně na scéně bojových sportů? Tak mě čeká, vlastně vrací se po té covidové pauze Heroes Gate, gala večer 15.10. v Praze, vlastně v Unip aréně ve Vysočanech, což je asi jedno vedle tvojí Lucerny, kterou pořád, že to je jedno z nejstarších gala večerů v Praze. Taková kolébka, je to opravdu skvělý gala večer, který vychoval spoustu vlastně bojovníků i elitních bojovníků, kteří jsou teďka vlastně třeba hvězdy oktagonu a podobně, takže tam se těším, to je vždycky super, taková srdcová záležitost. Musím říct, že hodně dobrých zápasů jsem tam viděl tvých, takže se těším taky. A Matěj, ty jak to máš? Mě teďka čeká Octagon 25. září a měsíc na to mě čeká právě zápas Glory 23. října. A takže teď to bude nabitý a pak bych ještě měl stihnout jeden zápas do konce roku, tak snad všechno dobře dopadne a všechno bude. Ty jsi teď zmínil Heroes Gate, tam jdeš pravděpodobně v postoji? Ne, jdu tam MMA. Jdeš tam MMA? Řešíme soupeře, ještě nemáme, ale jdem tam MMA v ringu, což je trošku jiný, nicméně já s tím začínám, takže je to jedno vlastně. Já i třeba Jirka Procházka, jaký zápas dlouho v ringu, jo, takže... Já se totiž vlastně chtěl jako dostat k tomu, že oba dva vás, generace moje nebo i jako jiní ostatní, vnímají především jako elity v postoji. Na vaše zápasy musím říct, že jsem se vždycky opravdu těšil. Nicméně jste tak jako přilnuli trošku k MMA. A do jaký míry jste se s tím jakoby stotožnili, protože u tebe prostě mně to přijde až úplně divný. U tebe to je jedno, ty jdeš do všeho, k tomu taky dojdu, ale u tebe jsem se jako byl překvapený a teď zase říkáš MMA a tak dále, jak to máš teď? No tak mě k tomu ten underground, vlastně přes ten underground jsem se tomu dostal víc. Já jsem na tím přemýšlel už dřív, že bych si chtěl MMA zkusit, že se mi to docela líbí, i ta zem. A vlastně underground tím, že covid byl a nebyly žádný zápasy, Glory všechno zrušilo, tak mě to přivedlo k těm takedownům a pak jsem začal vlastně trénovat pořádně zem a rozhodl jsem se, že to MMA chci vyzkoušet víc a teďka tomu investuju asi nejvíc času, jako samozřejmě máme čistě postojové tréninky, ale většinu tréninku už je komplexní MMA a teď to vlastně poprvé budu kombinovat, protože ten konec září bude MMA a konec října bude K1, takže na ten měsíc tam přepnu čistě zase jenom na postoj. Já sám jsem zvědav, jak to bude. Věřím tomu, že to bude v pohodě. Jaký názor na to mají tví trenéři? Protože samozřejmě jsou trenéři, kteří velmi často řeknou, myslím si, že to bylo tak třeba u Vasila Ducára, hele, tady máš tuhle cestu, tady seš prostě topka a toho se drž. Jo, nevím, jestli to přesně tak bylo, nemluvil jsem o tom ani s Vasilem, ani s jeho trenérama, ale myslím si to. U tebe je trenér, to jako řekne, to je super, jdi se válet a jdi si dát pár takedownů, ale buď za 14 dní ready, protože zase musíš stát jenom a tak. No, jakože já si myslím, že mám takovej styl, že právě jednoduše se přizpůsobím, že i v té K1 jsem nikdy neměl úplně takovej styl, třeba co frčí v Holandsku, že bych se zabalil nebo se přebijel. Já jsem takovej, víceméně moc kryt nepoužívám, víceméně se jenom hejbu, držím ne, vzdálenost. Ani nedivím, protože... bojím, abys mě nestrčil do notebooku. Protože mám prostě hrozně dlouhý dosah a dokážu kontrolovat dobře ten distanc, což je podle mě nejdůležitější v tom MMA a dokážu to tam, zatím se mi to tam docela daří dobře používat a věřím tomu, že to pro mě nebude problém právě kombinovat. Takže skrz to, jako kdyby trenéři... Já ti v tom samozřejmě držím strašně palce. Trenéři s tím problém nemají a já to tak zatím chci. Prostě v tom vidím teďka tu cestu. Vidím, že to MMA jako kdyby stoupá o dost rychleji než ostatní bojový sporty. Samozřejmě celkově bojový sporty jdou nahoru, ale to MMA jako jede určitě ze všech nejrychleji. A vidím v tom i svou budoucnost, že třeba za 2 roky bych dokážu být komplexní zápasník a už budu schopný se měřit s každým v MMA. Dane, ty jsi, že to možná díl, já taky nevím úplně přesně, koketoval velmi s profesionálním boxem. Měl si takovou, jako dokonce si myslím, že i úspěšně. Já
říct. Nevím, no, tak to s těma soupeřema to bylo úspěšný. Ale... Velmi úspěšný profesionální boxer Daniel Škvor. Ne, já se tě zeptám, ty jsi vlastně jako před tím směrem docela mi připadalo, že jsi se tam jako vrhnul. Mně se to líbilo. A pak to tak jako vyšumělo. Mně se to líbilo, jenže pak jsem měl nějakých pár schůzek a nutno říct, že prostě na České republice box je jakoby prasárna, jo. Máme tady, zmínil si Vasila Ducára, to je opravdu prostě dříč, fakt dobrý boxer, jo. Povedlo se mu super věci a je to... To moc nechval, jo, já pak není to žádný super talent, je to prostě tvrďák. A povedl se mu dobrý věci, ale je to taková, dá se říct, kapička, výjimka v tom českém rybníčku, jinak prostě se měl, nebudu tady jmenovat, ale měl jsem schůzky s promotérama, jo, který mi prostě mi řekl, hele, tady zápas, dáš nám 15 tisíc za soupeře, tady říkám, jak jako vám dám 15 tisíc, no dáš nám 15 tisíc, uděláš si rekord tady to, pak někam vyjedeš a říkám, hele, já jsem boxoval tamhle na Glory, tam bylo 15 tisíc lidí, a ti nebudu tady boxovat v hospodě, v Ústí nad Labem, kam platit ti za to prostě, já na tohle se můžu vysrat, že jo, tohle já prostě nemám zapotřebí. K tomu promotérovi dostal. Nebudu to dělat prostě a... Nemám zapotřebí dělat si rekordy a jezdit si pro prachy ven, ač někdy jsou to slušný prachy, tak já jsem bojovník a zápasy chci vyhrávat. Ta politika v boxu je postavená tak, že tam většinou vyhrát moc nejedeš, někdy se ti to samozřejmě povede, ale nechci se dostat do téhle role masa prostě využívaných vlastně bojovníků. A druhá věc je, že celoživotně prostě dělám ten Thai box hlavně, jo, a ty nohy a všechno komplexně to mám najetý, takže jako pak jsem se už, je to jak říkáš, jo, chce si to vydat nějaký jasný směr, ten box je ještě dost odlišnej od vlastně Thai boxu a MMA, tam si myslím, že se to až tak dobře kombinovat nedá, jo, cítil jsem pak, když jsem měl třeba zápas jak v Thai boxu, pak v boxu, že v té přípravě to nebylo, teda naopak, v té přípravě to bylo znát a bylo to třeba vidět i u Vasila, jo, Ducára, který pak třeba v tom undergroundu de facto bohužel prohrál, ale zdá se říct s průměrným prostě bojovníkem, jo, jako elitní boxer, který byl 30. na světě, tak mu to pak prostě nesedlo s těma nohama, jo, takže... Hele, ten názor je velmi zajímavý, svým způsobem ho samozřejmě kvituju. Zanevřel jsi na ten box jakoby definitivně, nebo mají ještě ty jiní promotéři z jiných měst šanci zavolat panu Škvorovi prostě nebo jeho manažerům a domluvit se na nějakém zápase? Protože já měl pocit, že tě to bavilo. Mě to bavilo, ale to MMA mě třeba baví víc. Nemluvím za sebe teď, jo? Jenom tak jako pro všechny. To MMA mě baví víc. Je to pro mě, já jsem takový žoldák a takový, dá se říct, takový gladiátor, jo? A chtěl bych být komplexní gladiátor a viděl jsem, že ten box, Thai box, že to tam furt něco tomu chybí, jo? Já jsem si říkal, že jsem tady nejlepší, nebo ve svý váze jsem byl nejlepší třeba striker prostě, ale teď tady přijde nějaký 75-kilový kuzník a prostě chytne mě za nohu a rozseká mě, jako hodí mě vozem a já se nezvednu, takže to je prostě špatný, tak nechce, aby to bylo, jako, jo. Takže já na to koukám spíš i tímhle směrem, že já se považuji prostě za bojovníka a chtěl bych zvládat ty situace komplexně, sice s pravidlama, jo, nebudeme se bavit o tom, že se někde porveš na ulici, prostě jsou tam pravidla v tom MMA furt, jo, ale je ta cesta teďka tady tím směrem u mě daná. Ty jsi zmínil, já už jsem se chtěl dostat k tobě, ale že vlastně tě nebaví tyhle ty jakoby ratingový zápasy, ani jako chápu, ani jako diváka, to je jasný, ale kdyby si ty dostal nabídku jít třeba, teď řekneme zase toho Vasila nebo Vaška Pejsara prostě, já tam mám pocit, že tam teď váhově, no už to není už tak to. Šel by si do takového zápasu, kdyby tam byla tato výzva, protože vidím na tobě, že to je o výzvách, tohle chci dokázat, tady potřebuju se zdokonalit prostě. Neberme soupeře, které jsi měl, berme třeba Vašek Pejsar. Jo, tam záleží, jaký by to byly okolnosti, peníze a tyhle věci, jo, protože já jsem de facto v tom obecně v tom bojových sportech jsem profík a zároveň jsem ale už i trenér, takže já mám takovou neduhu, že na to koukám prostě i trenérsky. A rozhodně třeba bych svého svěřence, který se 2 roky v kuse bude věnovat MMA nebo Thai boxu, bych pak neposlal do profi boxu s takovým soupeřem s tím, že se tam bude 2 měsíce připravovat. Jo? To je prostě nesmysl.
a může si o tom každý říkat nějaký svoje názory, co chce, ale z profesionálního trenérského hlediska to takhle je. Takže já bych takovýhle zápas vzal, ale s tím, že bych to k tomu směroval třeba rok přípravy, jenže tím bych zase já ztratil x prostě zápasů v MMA, v thai boxu a podobně. Takže to je prostě, to by musela být opravdu třeba finančně zajímavá nabídka, když to takhle řeknu, tak tam jde i o tohle prostě. Už teďka. Mati, jaký ty máš, ty, to nevím opravdu, máš ty nějaké zkušenosti s klasickým boxem? Protože ty se na něj rozhodíš, bych řekl. Jo, já jsem vlastně, myslím, že od 15 do nějakých 18 jsem měl hlavně klasický box, jsem boxoval, ale zápas jsem měl, myslím, jenom jeden v amatérech a přemýšlel jsem nad profi, ale právě, jak říkal Dan, přijde mi to takový vlastně zvláštní, jak to tady v Česku funguje, nebo celkově, jak ten profi box funguje, že hodně se dělá rating a pak se vlastně zápasí venku, kde ty bodové rozhodnutí často prostě nejsou tak, jak mají být. Ty rozhodčí to dávají domácím borcům a jako Vasil je pro mě taková výjimka, že měl i štěstí, samozřejmě je tvrdák, ale měl i štěstí v té Francii, myslím, že to vyhrál, že toho borce dokázal ukončit v posledním kole, rozhodčí ho odmával, ale jinak by z toho udělali taky klasický zápas, Vasil by prohrál na body a nikam by ho to neposunul, jasně, jsou to nějaké finance, ale tady, jako kdyby tady potom zatím netoužím, já chci udělat jako kdyby kariéru a věřím si, že třeba pro to MMA mám i dispozice, dobře dokážu. Já to nemyslel jako, jasně, jestli potom toužíš, ale spíš, že jsem nevěděl, jestli s tím máš zkušenost. Jo, jakože boxoval jsem a víceméně, já už jsem boxoval dřív, ještě možná už v 11 jsem začal boxovat. A jak jsem začal jako s kickboxem, tak jsem začal i s boxem, já jsem to kombinoval od malička. A jako kdyby trenéři boxu mi vždycky říkali, že jsou dělaný na box, že prostě mám ruce, levák, že já prostě, ale... Určitě povědej. Já bych k tomu dodal, že ještě, když se bavíme o té luny, tak box opravdu z těchto všech bojových sportů je nejméně zdravý. Jo, je to prostě, tak to je. Box je nejhorší prostě ze zdravotního hlediska. A tak Thailand to přeskakování ze sportu na sportu nikdy v tom nebudeš. A to řekni divákům, který s tím, protože na tento pořad nekoukají pouze diváci a fanoušci bojových sportů, ale i normální lidi. Řekni, proč si myslíš, nebo proč vidíš, že to tak je. My jsme tohle téma tady vlastně nikdy neřešili, to jsem docela tak rád. Nemám to vůbec připravený. Ale to je jednoduchý ve většině případů. Ne, já to chci jenom říct, ještě dopovím, protože každý, vys moje třeba maminka, řekne, to MMA je strašný, tam to je nebezpečný a ten box ne. A teď jsi zmínil, že ten box je nejméně zdravý. To je prostě box je na hlavu, na mozek. Jo, jako okay. 80, ať si to řekneme, můžeme to říct, 80% úderů boxu, nejde víc, všechno jde do hlavy, jo. Když jste boxer na úrovni, boxujete 8, 10, 12 zápasů, kde ještě k tomu počítání dostáváte strašně urazanci do hlavy, jo. Samozřejmě na těch boxerech je to vidět, ať si říkají lidi, že ne, tak jestli znáte osobně nějaký boxery, co opravdu mají za sebou hodně zápasů, tak to znáte. Všechno jde do všechno jde do hlavy. Jo, teď když jste opravdu jmenovat. Když jste válečník, nechcete prohrát, tak i když jedete do té ciziny, jo, když to řeknu blbě pro ty prachy, ale chcete tam vyhrát, tak prostě je to, jak říká Matěj, vy se tam 10 kol o něco snažíte, dostanete 250-500 úderů do hlavy, bodový to pak rozhodčí, otočí, jo. A mě to třeba nestojí ani jakoby za 500 000 takovýhle zápas, jo, abych tam prostě sežral takovýhle věci. No, jo, to je ve srovnání s tím MMA i s tím thai boxem, kde se víc kope, tak v MMA není počítání, tohle je strašný omyl, že vy kolikrát vidíte, že tam ještě dostane ležící na zemi, pak to ukončí a ono tak není, jo, v reálu. Boxera odpočítá, on je nahulený, trošku se zpamatuje a dostává další a další rány. Statisticky třeba nějaký ty úmrtí a zdravotní následky box versus ostatní bojové sporty se nedá vůbec srovnávat. To je úplně jinde prostě. Jo. Desítky boxerů umírají, jakoby, co se týká během roku. Vlastně, jo. Ne, ale během roku. Mám pocit, že v poslední době je to velmi jako častější. V poslední době je to ještě víc, nejvíc je to Mexiko, ale vemte si, že to se určitě nehlásí tohle z toho všude. Jo, ale hodně často se to hlásí. Jo. Já nevím moc třeba o hlášeném úmrtí v MMA, třeba nevím. Jo. Takže jako všechno to je na hlavu, všechno je to na krvácení nebo zanedbaný vlastně nějaký předzápasový vyšetření, pozápasový naopak vyšetření na tohle z toho hrozně korf, na těch levnějších gala večerech se to podceňuje, přitom to prostě, jo, to už i v oktagonu, když jste po kaočku, tak automaticky vás posílají prostě na CTčko. Vy to samozřejmě můžete odmítnout, to není povinnost, ale zajistí vám to,
jo, prostě i když jenom byť jste po nějakých tvrdých úderech, tak se jezdí, jo, což si myslím, že by se nemělo by se to podceňovat a ty Čechy ještě nejsou takhle propracovaný jako třeba Anglie, si myslím, a jiný státy z hlediska té bezpečnosti vlastně. Tohle je hrozně zajímavý názor, co si řekl. Ani jsem vůbec tohle téma tady neměl, došli jsme k němu plynule a jsem za to teda velmi rád. Malinko se naznačil, jakože v tom boxu ty údery do hlavy z těch lidí dělají trošku někoho jiného. Takhle skultivovaně řečeno. Je to styl od stylu. Proto se chci k tomu dostat. Zase já vždycky argumentuju, když mě někdo tamhle někde na ulici řekne, a i ten box je prostě tohle. Řeknu, ne, tak se podívej, Kličko, starosta Moskvy, druhý Kličko, doktor, to je to, pan Škvor mluví jako kniha, ale to jsou... pan Peňas taky samozřejmě, pan Konečný je politik. Jo. Ale to jsou, no, ale to zmiňuje, že jo, elitní hvězdy tohohle sportu, kterých je pár na světě, že jo. A oproti tomu je tisíce průměrných boxerů, který si jezdí pro ty prachy, který to živí v těch rozvojových zemích třeba, jo, nemají co jiného dělat a jdou tam za každou cenu, že jo. Sám tady ty televizní příběhy z Rokio, to se opírá o realitu, jo, že doktor řekne, už to nedělejte, máte tamhle sraženinu a on prostě jde a stejně to udělá, jakoby, jo, takže tam samozřejmě Lomačenko, Usyk, Kličko, který boxou stylem, že uhejbaj, jo, nedostanou prostě údery, jo, maximálně dostanou nějaký, ale není to, že jsou zabalený, chodí dopředu, do přestřelek a potom zápase vypadají tak, jak vypadají. Druhá věc, že ty těžké váhy tam zdaleka nemají takový počet těch úderů. Jo, myslíš si, že ty velký, ty rukavice oproti tomu MMA prostě, že... To není nějaká jako role k lepšímu? Ne, ty údery jsou de facto, bych řekl ještě, že jsou tvrdší jako určitě v té rukavici. V tom. Já teď zastupuju ten názor těch lajků, který vždycky říkají, já tam nemají ani rukavice. V té rukavičce musíte být přesnej, musíte trefovat přesnej, jinak si ty ruce fakt jako rozjebete. Jo, jsou takový samozřejmě experti, co to tam hází, ale musíte nad tím přemýšlet, musíte být přesnej a nedáte tu ránu, když si nejste jistý, tak ji nedáte naplno prostě. Jo, je tam strašně zraněný. A hlavně člověk nikdy nevyhodí tolik úderů, jak v boxu. Prostě v boxu toho člověk vyhodí o dost víc a víceméně nemá strach ani o ty ruce tolik, protože tam to jde do toho dvojáku a člověk si řekne, dobrý, vykryju to, ale pořád jsou to otřesy na tu hlavu. Takže těch otřesů v tom boxu je jako mnohokrát víc. Ty jsi asi moc úderů do té hlavy v tom boxu dostat nemohl, ne? Protože pokud ty nastavíš ten Kličko styl, tak jako tam není reálný se k tobě dostat. Jako jsi říkal, že nepoužíváš dvoják, já se vůbec nedivím, teď nemusíš. Jako snažím se ho vůbec nedělat a víceméně od malička jsem to tak měl, že držím ten distanc, tak využívám toho, co mám. No. Když někdo menší má krátké ruce, tak se musí přibližovat. Já mám dlouhé ruce, jsou vysoké na svou váhu, takže já držím distanc a snažím se co nejméně kasovat. Já vím, že v některých organizacích profesionálních, nevím ty, který to jsou, tak to mi přijde třeba špatný, že tam není počítání de facto ve stoje podle pravidel. Jo? Soupeř musí spadnout, anebo to může teda rovnou ukončit, rozhodčí, když uzná, ale nepočítá se třeba ve stoje. Což ten boxer, když je nahulený de facto už po vícekrát, tak je nesmrtelný. Jo? Může být opřený o provazy a dostat strašnou salvu úderů a nic to s ním neudělá a tady tam jsou právě ty největší vlastně, co byly třeba ty úmrtí a to nebezpečí, tak se stávalo tady v tom, to de facto nebyly zápasy, že by ty boxery knockoutovali, to byly jenom ukončený zápasy, že boxer prostě buď ho odvezli ze šatny, nebo ho odvezli při vyhlašování, nebo prostě třeba umřel doma, jako ve spánku, jo. To je takový paradox, že ty lidi tohle třeba neví, oni si myslí, a teď musí lehnout, a ono to není, že jo. Ono je to, že dostaneš těch stovky úderů, ale to tím tady nikomu nechcem nahánět strach a podobně, jo, ale tak... My jsme se hodně dostali k boxu, na to, že tady mám dva elitní postojáře, který jsou v MMA v současné době. Ale já jsem ten box tady jako v nějakých bodech měl, protože samozřejmě já k němu inklinuju, ne, že bych tento pořad dělal pouze o profesionálním boxu, určitě se dostaneme ještě k vám. Nicméně ještě se vás zeptám, co byste udělali, nebo co si myslíš, že by se mělo v českém profesionálním boxu zlepšit, protože jsi tady zmínil nějaké věci, které tě což svým způsobem chápu. Co si myslíš, že by bylo dobré pro to udělat, aby se to dostalo na úroveň toho prostě... Ale musí to být taky zajímavý, že jo, pro ty lidi. Musí ty zápasníci mít nějaký příběhy, jo, kolem, musí to být mediálně. Ty se třeba o to snažíš, ale pak spoustu gala večerů se o to nesnaží, dělají to vyloženě fakt jenom na ten rating, jo. A ty lidi o tom nic neví de facto, že jo. Jenže ono je, víš co, to je prostě tak jako celosvětový trh řídí Amerika, tak
tak ta Amerika UFC řídí i tadyhle stybový sporty, jo, a prostě UFC je na špici a teďka bohužel nic moc někoho jiného zajímat nebude, jo, ať se snažíš jakkoliv, tak prostě je to těžký, no. Protože... Já jsem si tady totiž chtěl přejít jako k takovým zápasům, který mě, já nevím teď ani sám, jak to říct, prostě propagaci boxu se dělají z důvodu propagace boxu, jako třeba byl plánovaný zápas Carlose Vémoly s Vaškem Pejsarem. Zápas, který dle mého neměl vůbec žádný smysl, kromě toho, že by možná přilákal, já si to teda nemyslím, přilákal jako řadu nových fanoušků a tak dále, co vždycky slyším argument, že se to dělá proto, aby se jako přibyli noví fanoušci. Co si vůbec myslíš o takovémhle zápase, že prostě by šel Carlos Vémola s Vaškem Pejsarem? A jak by dopadl ten zápas? Taky si nemusíme hodnotit, takový zápas by byl vražda, jako proto si asi i myslím, že by se to ne, že ten zápas by se neuskutečnil. Dělají se takovýhle zápasy, se dělají, kde jsou nějaký reální šance, že to jeden z nich jakoby přežije, nebo to bude vyrovnaný. Jo, nebude to prostě čistě tak jako na jednu branku, ale o x tří jako okay, ven. To... Jo, tohle to prostě si myslím, že by bylo to, že takhle. Spíš ten smysl těchto zápasů, jestli ti vůbec dává logiku. Tak za mě třeba takovýhle srovnání úplně ne. Jako kdyby Vašek Pejsar versus Carlos, to je prostě... Carlos je zemář, ten postoj je, když to řeknu, prostě špatný, nebo není to žádná jeho dominance, prostě ty údery vypadají, jak vypadají. A Vašek je v boxu dobrý, je tvrdý, takže tam by to nemělo žádný smysl. Ale jako kdyby zápasy ve stylu třeba jako ten Jake Paul teďka dělá ty zápasy nebo to, tak to si myslím, že jsou zajímavý zápasy v tom směru, že to přiláká nový lidi. Protože to jsou lidi, co třeba vůbec neví, nesledují box. Jako ví, jasně ví box, ví MMA, ví bojový sporty, ale nesledují to, nezajímá je to a přiláká je až někdo úplně cizí, kdo se do toho takhle angažuje. Dělá je to třeba youtuber a přitáhne hromadu těch nových lidí, uvidí, že v tom dokáže být dobrý a věřím tomu, že ty lidi u toho zůstanou. Zaslouží si tyhle ty zápasy být hlavními zápasy večera, podle vás? Tak on ten večer je stavěný pro tenhle zápas, takže ono je to marketingově pojatý dobře prostě. My se k tomu nemůžeme jako zápasníci vyjadřovat, protože prostě my jsme bojovníci a rveme se za pár korun prostě jako relativně tvrdě, jo, a pak na druhé straně je tahle věc, ale zase... A nedegradovalo by to jako pocitově, že budeš, na kartě bude 6. 7. a poslední zápas bude Krampol s Bohdalovou. Hele, nedá. Krampol s Bohdalovou. Jako, ono tě to... Jako můžeš tam mít nějakou skrytou zášť samozřejmě, že prostě ty dřeš, trénuješ a rveš se, no, ale zase oni to, ty promotéři to, samozřejmě, že to dělají pro svůj prospěch, ale dělají to, je to i prospěch jakoby nás všech, že ať si to můžem si to říct, jako jak to je, že třeba ten Carlos, než tady do těch, než se tady začal v těch Čechách takhle angažovat, tak tady jako nebylo tady nic prostě, jo, byly tady nějaký stand-up, gala večery, ale návštěvnost jako a sponsoring chorá, jo, vytáhl to prostě a dal do toho trošku takovou tu světovou módu spolu vlastně s Novotňákem a tak, jo. Toho treštolku třeba. Přesně, tak, ten treštolk, ale to je zase sama věc o sobě, jo, ale k těm zápasům ještě Pejsar, Vémola, tady jde o to, že třeba ten Paul je youtuber, on je fighter a on je známý fighter z UFC, jo, ale vzít prostě boxera jakoby z českýho, který je sice dobrý, tvrdý, ale v Čechách se ten box nesleduje, nikoho to nezajímá, tak by to zase moc, jo, zase by to táhlo jenom na jednu stranu toho Carlose, ale nebylo by to obou strany, když šel prostě Conor s Mayweatherem, tak to byl boom na obou stranách, takže samozřejmě, jo, tohle dělá dobře prostě třeba ten Octagon, že on pořádá tady ty zápasy, ale oba dva jsou známí, jsou to oba dva nějaký celebrity, jo, není to jeden vytažený, takže v tomhle směru si myslím, že ten nápad s Pacerem nebyl prostě dobrý marketingový. Jakoby. Hele, a teď se zeptám na jeden zápas, který proběhl teďkon o víkendu, samozřejmě ještě zůstáváme teda u toho boxu, se vám omlouvám, pak přejdeme už ke Glory. Pro mě smutný zápas, řeknu to na rovinu. Evander Holyfield prostě v 58 letech, mám pocit, nastoupil proti bývalému zápasníkovi UFC a ten ho vůbec nešetřil.
a prohrál jako v prvním kole, prostě mají takovýhle západ, než si to víš vůbec podle výrazu. Já to nesledoval. Evander Holyfield se prostě vrátil. A s kým šel? On byl náhradníkem Victor Belfort. S Belfortem šel. A byl náhradníkem za Oscara de la Hoyu, který měl covid. A jakoby asi samozřejmě, nechci říct, že nebyl připravený, nevím, co dělá přes týden Evander Holyfield. Ale jako vidět, sedět na zadku prostě Evandra Holyfielda v prvním kole, já nevím, jestli to jako chci za sebe. Myslíte si, že návraty legend typu Roy Jones Jr. s Tysonem... A to bylo doba exhibice, že jo? Prostě, to okay. Otázka zní, pardon. Myslíte si, že ty návraty legend nad 50 let, prostě, že to... Nebo možná jsem to přehnal nad 50 let. Hele, ať si jde legenda s legendou, jakoby, no. Já nevím teď, jak přesně kolik je Belfordovi, ale je to tvrdák. Já si myslím, že mě třeba 46 nebude tak starý. Ale tam může být taky, tam se mohla stát, že to je zášť vůči zrovna tomu Jack Paulovi podobně, že on teďka ten Paul zesměšňuje ty zápasníky, MMA vlastně vyloženě se tím obhajuje, jo, vysmívá se jim veřejně. On tak Belford prostě šel a knockoutoval prostě mistra světa Holyfielda a nechtěl se s tím jakoby srát, že jo. Jo. To si řekl dobře. Může to být způsobený vlastně, taky tím, prostě, jo, vyvolaný vlastně. Že já jsem četl totiž i komenty na tento zápas a tam bylo žádná úcta, jako, ale vlastně na druhou stranu prostě jdeš do ringu, proč úcta prostě. Jo, ono, Holyfield, jsem ho neviděl dlouho, ale když šel naposled o titul, tak už mu chyb bylo hodně a byl to precizní výkon Holyfield, je prostě, to je jako stroj, že jo, takže. No, já jsem se koukal, jak lapoval Holyfield, jakože v přípravě sledoval jsem, jak dával lapy a to a říkal jsem si, že asi nebude ready na ten zápas, protože ta dynamika už tam vůbec nebyla. I mně přišel taky nejistý v postoji, celkově ten pohyb byl už takový zvláštní a Victor Belfort prostě jenom do něj nastoupil, nebylo tam nic special, jenom na něj tlačil, mlátil a Holyfield nakonec počítali. Spoustu lidí, jak to vidím ze všech těch sportů, spoustu lidí si neuvědomuje, že ten Jack Paul si to záměrně vybírá trošku, jo, ty soupeře tady to, ale ty MMA zápasníci, když takhle půjde prostě MMA zápasník bývalý, co byl dobrý striker s nějakým boxerem starším, ty MMA fighteri jsou fakt gladiátoři. Ty boxeři kolikrát jsou, jak říkáš, jako takový chytrý tady to, jo. Ale co se týká těchhle hvězd, jo, ale já to nemyslím teďka na inteligenci, ale ty MMA jsou komplexní prostě atleti, jsou to fakt zabijáci, jakoby. Já když se na trénu, nevím, mě přijdou v tom tréninku celkově, co vydrží a co snesou a celkově mi přijdou prostě vždycky, já nevím, o něco vejš, než boxeři, tak boxeři a celkově. Jo. Ale jak byste to měli vy, až vy jste teď velké legendy a až budete ty úplně největší legendy, myslíte si, že máte v srdci jako umět odejít, že já kolikrát jako i v těch bojových sportech mi to někdy právě přijde, že já nevím, Dominik Hašek sundal výzbroj a už si ji prostě na sebe nikdy nevzal, myslím teda, jo, brankářskou. A jestli by to takhle nemělo být i v těchto těch, jako, jak to budete mít vy, jak to budete dělat? Se můžeme zase dostat k té odejít a odejít, no, můžeme se dostat k té finanční stránce, že jo, někdo prostě nechce odejít, že to má fakt rád a jako Petr Kníže, to je prostě, se tam prostě bude štípat furt, jo. A někdo prostě neodejde, že Roman Kracík, zmiňuji. Nebo a někdo neodejde, že mu šustíte furt a on si tam přesně už nechává dávat na držku a není to de facto jako nějakým... Je fakt, že ta krácová povaha Romana Kracíka je přesně tato, že jemu opravdu zavoláš a řekneš, Romane, Lucerna, co? Pak jo. Jo. Takže do toho bychom asi nechtěli s Matějem, si myslím, spadnu na něj jeden, aby jsme to fakt dělali pro prachy, protože to je na hovno a psali Tyson třeba ve svých, kdo jste četl ty knížky, že ještě byl ještě v dobrých letech, tak jakmile jsem přemýšlel, kolik za ten zápas dostanu, tak byl konec prostě s kariérou. O takhle se to prostě vůbec nemá ten zápasník směrovat. Já myslím, že by to mělo být právě člověk ukončí kariéru, jak měl by být už rozhodnutý s tím, že je konec. A měl by taky vidět, čemu se chce věnovat potom. Já myslím, že tam je taky problém, že třeba hodně skončí kariéru sportovců a věří tomu, že třeba budou žít jenom z toho, že byly hvězdy a finance třeba dojdou a tak OK, tak udělám money fight, ale to už jsou prostě zápasy čistě pro peníze a většinou to taky podle toho vypadá, no. Takže... A ono udělal money... Nechtěl bych do toho spadnout. A ty bys mohl udělat money fight. Money fight, no. Ono udělal money fight, jako... Ale ty zápasníci si to zaslouží, jo. Řekněme, Láďa Kutil, Luboš Šuda, Kráca, Spable, jo.
To je prostě to, že si oni udělají po dvou letech, potom se ukončí Manify, na tom není nic špatného. Jako. Já to vůbec tak jako nespochybnuju. Ale udělají si to, ale udělají si to jako Láďa se Šudou, jo, třeba oni si to udělají mezi sebou, že jo, oni, jo, ale špatný je, že oni by měli dělat nějakou oběť nějakým novým prostě nastavícím boxem, podobně tohle třeba samozřejmě odsuzuju, to je blbost, jo, to by neměl ten promotér ani prostě dovolit, jako by se to stalo, jo, takže to, že si po té celé kariéře byl se Spable, který ukončí kariéru, a teď někdo přijde a třeba hledej si tam MMA s Hroňákem, jo, dáme vám za to prostě balík, tak jako proč ne, že jo, prostě tak živí tě to celý život, obětuješ tomu všechno, tak z toho chceš něco vytěžit, jo, já zase proti těmhle money, na těchhle money fightech, když nejsou úplně tak vyumílkovaný, není nic špatného, že... No, ale to jsou dva srovnatelný borci, co by k sobě jo, šli tak, furt, jakože mají k sobě blízko věkově, stylově, ale není to úplný rozdíl, 20 let rozdíl. Třeba ten Jake Paul, jako Woodley byl sice šampion, ale je mu 40, poslední tři zápasy prohrál i v MMA, což je jeho hlavní disciplína. A ve 40 letech se připravil na první profi fight a dal ho s Jakem. A dal ho kvůli tomu, že ho dostal super výplatu, super sledovanost. Ale jako kdyby, není to vyrovnaný fight. Jakeovi je 24, myslím, že ho připravuje se čistě jenom na box. Těžký srovnat někomu, komu je 24 a komu je 40 a celý život byl hlavně wrestler. OK, dal nějaký knockouty, ale byl to wrestler. Takže a mně spíš přijde, že se musí srovnávat dva podobný soupeři, jak říká třeba Dan, že by mohli třeba Spable, Hron, v MMA. OK, ani jeden neměl ani jeden zápas, podobný věk, podobný oba dva tie boxeři, tak to je zápas, co by byl zajímavý, může to být vyrovnaný. Ale jinak ty money fighty se často dělají tak, jako, že mě tam přijde úplně extrémní rozdíl mezi těma sportovcama, takže... Kluci, pojďme k oba dva ke Glory. Oba dva jste součástí této nejprestižnější organizace, jak jsem říkal. Já už ne, teda. Nejseš? Já už, mě už skončila smlouva a další se zatím neobnovila, takže... A je tam nějaká jako jednání probíhající? Ale bylo tam jednání před tím covidem, no, protože mě se povedlo, vlastně já jsem na Heroes Gate. Než to všechno přišlo, tak jsem knockoutoval jakoby dost dobrýho borce holandského, co tam trénuje vlastně... vyhrál tam X turnajů, je fakt dobré, já jsem ho knockoutoval v té 9-5. A oni mi, já jsem měl tu smlouvu v té supertíze, což nebylo prostě absolutně probě, že jo, tam byly rozdíly 15-18 kilový mezi těma soupeřema, ale oni mi slíbili, že na základě tady toho zápasu, co se mi povedl, že teda mi dají ještě jakoby šanci, ale v té nižší váze, kterou jsme chtěli původně, ale pak přišel ten covid, všechno se to vlastně deklasovalo, myslím si, že to Glory je v problémech i teď, jo. Takže u mě to asi, dá se říct, padlo, Matěj ten má smlouvu aktivní, prostě, takže z toho se nedá jen tak jako samozřejmě vybruslit nebo vykopnout. Hele, a pro Glory nejelo vlastně model pevnost, Octagon, UFC a tak dále. Tušíte jako proč? Protože 15 000 diváků si zmiňoval v hale, proč se neudělalo u Glory, u takovýhle organizace, ten model, co udělal prostě Ondra Novotný v Brně, pevnost Octagon, pay-per-view a tak dále. Já si myslím, že to bylo hlavně tím, že Glory měnilo majitele a ono se to vlastně vůbec tak sešlo, protože já jsem dostal akorát novou smlouvu a třeba měsíc na to začal covid, že se to tak sešlo, podle mě si vyměnil majitel, začal covid a je to úplně stoplo, podepsali nějaký ty svý zápasníky, jako kdyby co chtěli dál, tak těm naposílali smlouvy. Ale vlastně ta smlouva nebyla aktivní, dokud se neodbuxuje, myslím, první zápas, nebo tak to je. A nevím, jako jestli tady skrz to, ale oni udělali, myslím, jeden turnaj, co byl pay-per-view, ale udělali tam jenom 4 zápasy na tom turnaji, něco takového. Bylo tam hrozně málo zápasů, hlavní zápas byl Badr samozřejmě, na něm to teďka hodně staví. Ale nevím, proč toho neudělali víc a jestli to bylo i skrz restrikce, že nemůže se lítat moc mezi zeměma a to, nevím. Je pravda, že Glory je globální, že jo, to není prostě jako Octagon, furt si můžeme říct, že Octagon je furt, jako teď už lítají soupeři všechno, ale furt to neexpanduje, že jo, Glory je globální. X těch soupeřů podepsaných jsou z celého světa, ale zároveň Glory rozhodně není tak finančně silný jako třeba UFC, který si mohlo dovolit někde v Dubaji dělat svůj turnaj, že jo, na ostrově. Jo? Takže já si myslím, že to bylo, jak říká Matěj, restrikce mezi lítání, finanční náročnost, jo? Ono taky je asi pronajmout si Bobby centrum, že jo, a přenos prostě tady a pronajmout si nějakou halu prostě v Holandsku třeba nebo v Abu Dhabi bude asi o něčem jiným, že jo, takže jako... Hele, a co tam je? To mě vždycky jako zajímalo a bavilo, když tady byl třeba David Dvořák, tak jsem mu položil otázku, jako
co bylo jinak v UFC oproti tomu, na co si byl zvyklý? A on říká, jakhle zmínil tady, no prostě já jsem tapy mi dělali. Všechno. Přišel jeden, prostě, pak přišel druhý je podepsat, třetí je přišel zkontrolovat. A jak je to v Glory? Protože já to třeba vůbec nevím. Já se vlastně o tom dneska bavím poprvé. Já to znám jako výsledek, jako vaše zápasy, nebo veškerý zápasy. Vidím skvělou atmosféru a je to tam taky takovýhle jako moloch prostě, nebo jak to tam, co tam je zajímavého? Jo, tak je to extrémní rozdíl vlastně proti turnajím, co jsem boxoval tady, tak už než jsem tam letěl třeba na Glory, tak týden dopředu mi přišlo přesně, jak všechno bude. Prostě přišel člověku přesný rozvrh, kdy kde má být, jaký dny bude focení, jaký dny je media day, kdy se bude vážit a všechno už měl předem daný týden, přišly mu jenom letenky a o všechno vlastně bylo postaraný, všechno bylo jasně daný, jak to bude a tak to bylo, což vlastně tady to nikdy takhle na turnajích nebylo, jo? Tady bylo vážení o pěti, ale nakonec se začalo v šest, protože se tam zapomněl nějaký sponzor nebo něco takového, jo? Že to bylo takový proti tomu amatérská úroveň. No. Je to, to Glory po té stránce, Octagon už to dělá dost podobně teda, nutno říct, ať lidi ví, ale to Glory je po té stránce UFC, no. Ať od jídla, ubytování, jo? Přijedeš, super hotel, prostě super jídlo, diety dostaneš do ruky, jenom mé peníze, tady to, jo? Což mi vždycky Mikeš a Spibr zabavili hned a běželi si tam udělat svoje věci. Kam? Běželi na kafe do coffee shopu. No. Jo, takže jsem pak neměl co jíst, tohle. Ale přesně tohle, jak říká Matěj, plus jo, smlouvu, máš prostě takovouhle smlouvu, ty o 40-50 stránkách, dopingovky. Řekni mi, čet si někdy tu smlouvu, nebo jako jim, že to dáš právníkovi já a tak dále. Já jsem ji určitě nepřekládal a myslím si, že ji nečet ani Spable, protože pak jsem měl zápasy někam jinam a volali mi, co si to dovolu, neoznámeně zápasy někde jinde. Takže jako já jsem ji určitě nečet, posílal jsem to kamarádovi svýmu, co dělá manažer jakoby pro jiný i sportovce, ať mi to projede jako a řekne mi k tomu něco. Ale jinak tak tam to je systematicky, ta smlouva je jednoduchá, akorát, že je hodně obsáhla a pro ně všechny možné pokuty, restrikce, politické vyjadřování, nástupovky, prostě nesmí být zase nějakým směrem sprostým, jo. Zdravotní testy, krev, HIV, žloutenky, tady ty věci, co vůbec po nás dřív nikdo nechtěl, což je špatně, bych řekl. Myslím si, že by to mělo chtít každý i malý gala večer, ať si to klidně jako ty zápasníci uhradí sami, ale prostě tohle, chceš zápasy, tohle to dodáš. Co se týká jenom o dopingu, tam byly dvě, tři strany, jo, zase s x paragrafama, takže tohle jsme samozřejmě s Matějem nezažili tady, že jo, z českých gala večerů postojářských. To až teďka, akorát by ten Octagon to dělá hodně podobně, že může člověk říct, že už je to skoro srovnatelný, že už tam je to taky nějak nalajnovaný, jak to bude, všechny tady ty věci se dělají a už jako ten Octagon tady v té úrovni bych řekl, že je na tom hodně podobně, jak třeba bylo Glory. Oba dva zmiňujete, že to Octagon dělá dobře, já s tím naprosto souhlasím, dělá to nejlíp. V době, kdy měl konkurenci v XFN, tak to bylo takový tření a tak dále. Nechci tohleto zmiňovat, tohle téma už tolik, ale myslíte si, že ta konkurence by ještě byla ku prospěchu, aby se Octagon zdokonaloval, nebo už je to možná až zbytečný, aby měl konkurenci, protože teď má aspoň čas a jako prostor pro to dělat tak, jak bez nervů, že jim někdo komplikuje život. Konkurence je zdravá, že jo, ve všem. Jako. To jo, ale jestli když to vidíme, že teď to vlastně funguje skvěle, jestli je nutná ta konkurence jako ale minimálně, podle vás? Minimálně nutná v tom, že ten Octagon nemůže už pokrýt to množství zápasníků, ať jsou i jako, ať to jen od začátečníky po úplný profíky, tak to nemůže pokrýt a ty kluci stojí nezápasí. Takže je potřeba, aby prostě zase po tom covidu se rozjeli i ty starý turnaje, rostla malá konkurence, která si bude dělat ty svoje hvězdičky, jo, a třeba nepustí je tomu Octagonu. Tím se stoupne trošku i cena těch kluků a zájem o ně vlastně a marketing. Takže jako za mě konkurence je zdravá, ale samozřejmě nesmí to být nějaká válka šílená. Ta konkurence si musí být vědoma toho, že ten Octagon je prostě hlavní liga a třeba spolupracující třeba tam být ten systém, že šampion nějaký konkurenční nižší, tak dostane pak šanci nějaký umístění v tom Octagonu a podobně, tak jak to je vlastně ve světě, že jo. Jo, jako já si myslím, že určitě by měla být nějaká konkurence, že je to ve prospěch celkově i pro ty zápasníky, jak říkal Dan, že už hodně zápasníků je teďka pod Octagonem a vlastně
není tolik turnou, nebo to ani OKTAGON nemůže uspořádat tolik turnou, aby všichni si zápasili, jak chcou. Takže ta konkurence by se hodila a i z důvodu třeba podle mě finančních odměn pro zápasníky a jako kdyby z důvodu toho růstu jejich určitě by to bylo dobrý. Zeptám se, jak mě tato otázka napadla, na kterou se zeptám, tak je proto, že mě velmi často baví číst tvoje komentáře někdy, protože tě vidím v přátelích a musím říct, že se s tím, jak jsi zmiňoval, pardon, píp, nesereš, a musím říct, že jako to kvituju, máš věcný názory a seš docela jako ostrej a vždycky jsem jako se pousměju, nebo zaprý se zeptám, jestli jsi někdy na to nenarazil, že jsi takhle upřímnej, že se to líbí, ale je to někdy teda tak, jako... Každý má nějaký svý odpůrce, že jo, já naštěstí nejsem, nebo naštěstí, no v něčem naštěstí, v něčem je to horší, že jo, v těchto dnešní době nejsem až tak jako nějak známý mediálně prostě a propagovaný. Že by ten můj komentář četlo 10 tisíce lidí, takže jako nesetkal jsem se, že by mi něco nějak škodilo, no tak maximálně někdo řekne, to je dement, ten škol. Myslím, jako když tam ta diskuze se rozbíjá, pak se počká ještě a pak je tam škol, napíše a ty ve... Já relativně řeknu, co si myslím, ale nějak se, že jo, nějak se o to nehádám třeba. Teďka jsme měli rozhovor u toho, u Homolky, něco jsme tam řešili s imunitou, bavili jsme se o očkování, no a to se zase na to, jako to bylo keců a komentáří, jo, a jako nevyjadřovali jsme se k tomu nějak prostě. Já se ptám proto, že jak vy jste na tom jakoby se sociálníma sítěma, že já koukám fakt, že se podívám vždycky na ty sledující a tak dále, děláte si to sami, nebo v tom jste dali do rukou odborníků, protože třeba, jestli se nepletu, tak Mach Muradov to dál do rukou nějakým klukům, nějaký partě a najednou prostě se dostal na milion sledujících. Lpíte na tom tak, nebo prostě ať si to jede svým životem? Tak já věřím tomu, že když člověk má už takhle silnou sociální sítě, jak třeba Mach, jako kdyby ten Instagram, nebo to tak, tam už je to dobrý mít nějakou asi firmu, co se o to bude starat. I člověka, jako kdyby podle mě na tom stráví zbytečně moc času, ale třeba já si to dělám sám, mám to spíš takový, že prostě co cítím, to tam dám. Nějaký věci, prostě jsou osobní věci, ty tam nedávám a tak to pro mě, jakože zatím to nějak víc neřeším, ale samozřejmě vidím v tom budoucnost, že to je docela důležitý pro každého zápasníka, aby na těch sociálních sítích byl vidět, byl aktivní. Je to nucený prostě. No, prostě. Já se k tomu totiž chci dostat, že vlastně mám pocit, že třeba se setkávám v poslední době a opravdu jsem se s tím už párkrát setkal, že se připravuje třeba film a ty role jsou obsazené trochu jako podle toho, jakou mají sledovanost nějaký prostě ten by to mohl hrát, protože má tuhle sledovanost. Tenhle se nám nevyplatí, je to sice skvělý herec, ale to je jedno. Jestli nedojde. Vím, na co narážíš, takže to rovnou jako zkrátíme. Je to tak i v zápasech, už jsme se jako i setkali s těma názorama, hele, on má prostě sledovanost, dostane víc peněz, o něco dostane vejš, tady to, je to takhle prostě. Bohužel. Tohle... To je strašný, ale. Jako třeba to... v tom herectví, já samozřejmě znám ty starý herce, oni jsou starý jak já. Takže a ty už si říkáš, ale to je prostě šílený, jako oni tu roli jako ve výsledku dají tamhle tomu, který... Je to strašný, že proč to dělá ten, krom toho, že mají ten sport rádi, tak proč to dělá ten promotér, že jo, aby vydělal peníze. A čím vydělá peníze? Tím, že prodá, že to zviditelní, dostane sponzory, jo, a tohle to utvoří ty zápasníci, jo. Takže tam bude mít zápasníky, který prostě sleduje pár lidí a nic moc nikoho nezajímají, tak to neprodá, jo. Takže to je prostě jednoduchý jakoby business model, na tom není nic moc co špekulovat. Spojená nádoba, A na tyhle old school fightery, co prostě ani pomalu třeba neví, co Instagram je, nebo s tím neumí, což já taky zrovna nejsem na to úplně, jo, já to aplikuju, dělám na to, říkám tam hovna, prostě srando, bavím lidi, ale neumím to nějak cíleně ladit, jo, abych měl prostě lidi a tak, jo, takže samozřejmě, že na tom trošku jsou pak bitý tadyhle ty old school fightři, byť jsou třeba daleko lepší, jo, ale tady můžeme se, nevím, podívejte se na Mikuláška, jo, 70 tisíc sledujících prostě, jako a Matěj prostě, světová hvězda Glory, 30 tisíc, jako tak to je úplný jiný úměr a to nikoho tady jako by... Profesionálníma boxerama má nejvíc Vasil, teď neřeknu už to číslo, že jsem se nedíval. No a má trošku míň než já, jo, což je taky jo, takže to není 1500, jako, to není žádný urážení toho, ale trošku teď asi dostanu pár unfollow a poženu si proti sobě lidi, ale trošku to vypovídá si myslím furt ještě o ty inteligenci těch moderních fanoušků, jo, protože prostě
Oni nekoukají na to, jaký jsi sportovec a jak jsi dobrý, jaký máš úspěchy, oni koukají na tyhle jakoby hovna kolem prostě. Jo? A žijou, bohužel, ta mládež žije tím Instagramem, oni nevidí tu realitu, co zatím je. To víme všichni, že ten Instagram je fake, jakoby z 90%, jo? Nebo z 95%. Je to fake, ty lidi nejsou v tom reálném životě, jak na tom Instagramu. Jo? Málo kdo, jo? Jsou tam nějaký výjimky, ale málo kdo. To, co vy vidíte na tom Instagramu, tak není. Jo, my máme případ, já to nebudu tady jmenovat, ale tam jsou kluci, co přijdou na trénink, polejou se vodou, udělají video, ty vole, to byla do prdele, vole, strašný, vole. Utře se a jde počkej, to jmenuj. Utře se a jde do prdele, prostě. A tohle to reálně takhle je a to je strašný, prostě. Ale ty lidi to jako neví. No. Ale tohle z toho opravdu jsme třeba viděli na vlastní oči prostě. Až se to vypne, tak to mě zajímá. Takže jako, to se prostě, vole, je to fake, jako, jo. Ale baví to lidi, jsou tam reklamy, všechno, sledovanost, no, tak proč ne, že jo? Ať si jako každý vydělává tím, co umí, že jo? Já jsem dobrý trenér, já umím trénovat lidi, takže já dělám tohle. Mati, navážu k tomu, protože jsem zaregistroval tvoji značku, můžu říct módní značku, nebo jak se to definuje, módní, prostě bro. Značku. Jak to je? Money. Jakože je to Money Gear vlastně, máme e-shop a tam budeme vydávat postupně vždycky s každým zápasem, bych tam chtěl vlastně dávat nějaké nové věci. A ať jako kdyby pro ty fanoušky právě mám něco jako kdyby svýho, co si můžou koupit, tím mě i podpoří, takže... To má i Denisa, že jo, Jirka? Jo, Jirka vlastně ten má... Nějaká brněnská Romena, ne? Je to tenhle business. Je to pro mě, myslím, že je to takový, jakový ideál k tomu zápasení vlastně, že... Je to dobře a já se vlastně chci navázat na to, protože mě to zajímá, jak to je, když někdo propůjčí svou tvář nějaké té značce, tak samozřejmě velmi často je, že o té značce pomalu ani nic neví. Ale tady to má opravdu tvůj název. Je to tak, že seš ten korektor toho, jde to opravdu přes tebe, nebo nějaká partička udělá kšiltovku, tam napíše Money peněz nebo Money Gear a ty pomalu to ani nevíš prostě. To... Ne, vlastně já kamarád ze základky, ono ho to hrozně baví, on se v těch věcích vyzná, tak jsme se domluvili. Já jsem si dřív dělal trika úplně sám, že jsem se vždycky sehnal, tam mě to natiskli, pak jsem si to sám prodal takhle osobně a už jsem si říkal, to tady dělat nechci, že to je zbytečná ztráta času a že by bylo nějak potřeba to udělat chytřeji, tak jsme udělali ten e-shop a on prostě vymýšlí, já mu třeba řeknu, co bych si na to tričko představoval, on to vymyslí, udělá na to grafiku, já to odsouhlasím, jo, ne, vyzkoušíme to, jak to na mě vypadá a pak to nahodíme vlastně na e-shop a máme borce, co nám to tiskne, co nám to posílá. To teda, jak to na tobě vypadá, to asi prosím tě nedělejte trička s dlouhým rukávem. To ne, no. Že si pak neumím představit, že by si to koupil normální člověk. Jediný, co máme mikiny a ty já nosím všechno XXL prostě, protože skrz ty rukávy musím, ale jinak jsou to normálně velikosti pro všechny, takže myslím, že v klidu. Ty neplánuješ? Já si vždycky jednou za čas udělám pár triček jako pro fanoušky, pro klienty. Ale fakt myslím jako plně opravdu mikiny, bundy, čiltovky. No, přemýšlel jsem nad tím, ale taky bych jako potřeboval zase, jak mám Matě kámoše, tak bych potřeboval někoho, kdo by mi s tím pomohl, nemám úplně na to kapacitu si to začít sám řešit, abych tomu i nezaučil třeba, jo, aby to bylo. A jako mám poptávku, určitě se mě ptají lidi na nějaké věci, ale jak říkám, já nemám takovou sledovanost a takový mediální tahy, abych tohle zatím rozjížděl. Ale říkám, jako já pro fanoušky mám nějaké svoje věci vždycky, jo, teď jsem to teda je to pryč, jo, ale zase něco bude, no, a tadyhle to chce trošku propracovat vždycky, jo, mít nějaký pěkný logo a dobrý materiály, nejde to, že si ráno si tak udělám to, tady natmádám si to a bude to, že jo. Zajedu do Sapy. Ono to jméno Škvor se taky jakoby pojme trošku už na značku, jo, Škvor prostě, víš co, to je jako, že... Pravdě to musíš využít, to je dobrý. Hele, kluci, já jsem se asi zeptal na všechno, co jsem chtěl. Poslední otázku, když jsme o tom mluvili, já jsem to měl přechod z toho Vaška Pejsara, jenom plánovaný zápas Bémola Marpo, jenom jak to dopadne podle vás, váš názor, kdo, protože tam už to není tak úplně asi jednoznačný, jakože co jsme se bavili,
Jak si myslíte, že dopadne tenhle zápas? U tebe mě ty názory vždycky baví. já nevím, jaký Marpo teďka vede jakoby život, jo? Prostě jako muzika. Víš, jak je to u těch umělců? Oni prostě chvíli jim hrábne, sportujou prostě, jo, to vždycky udaná Landy jsou našláplí prostě tady to, pak zase dostanou tu tvořitelskou prostě do hlavu a někde se zavřou na půl roku a vylezou úplně jako na tom špatně. Takže těžko říct, v jaký je Marpo kondici, co se týká po nějaký stránce skillu, tak to by ho měl samozřejmě přejet, ale to jsem si myslel i s rytmusem a nebylo to tak, jo. A na rozdíl od MMA, ten box se relativně dá se na to připravit, si myslím, líp. To jako teďka tady nesnižuju box, ale zdaleka tam není tolik věcí. Carlos je fyzicky našláplý boxer a ono stačí, když tam bude prostě rozebíhat ve dvojáku, máchat rukama a bude si držet dole bradu a může to prostě jakoby zamíchat takhle. Já mám podobný názor, protože si jako vlastně, když se Carlos fyzickou svojí kondicí, na který pracuje dnes a denně, tak to prostě nemůže být pro nikoho jako lehký se tomu ubránit. Jako. Právě, no, takový názor, že si myslím, že Marpo je určitě lepší, techničtější boxer, ale celkově je menší, lehčí, fyzicky na tom nebude tak dobře jak Carlos, takže tam jde jenom o to, podle mě, když Carlos dokáže být zabalený, dokáže tlačit a naučí se trošku ty údery dávat, tak prostě dokáže toho Marpa jakoby fyzicky prostě ho utlačí, utahá ho. Uvidíme, no. Myslím si, že Marpo na ně nebude mít jako dostatečnou silu a váhu na to, aby ho dokázal jako knockoutovat. Samozřejmě boxersky na tom bude líp, věřím tomu, že se bude líp hýbat, bude líp boxovat, ale nevím, jestli dokáže dát ten knockout. OK. Nicméně, abych teda pozval ještě na to Heroes Gate, který dělá Láďa Kutil. Jestli můžu. Prostě, samozřejmě. 15.10. Heroes Gate, bude tam, měl by tam být zmiňovaný Vasil Ducár, plus já, plus nějaký mladý talenti, takže to už si myslím, že by to mohlo tu malou arenu vyprodat. Prostě koukejte na to, podporujete tím vlastně všechny ty sportovce, jo, není to, jak jsme tady říkali, jenom o OKTAGONu, je to o všech těch, protože je to jak stavebnice, prostě když nebudou tady ten stigala večery, tak nebudou ani ty velký, nebudou zápasníci, nebudou se budovat prostě další hvězdy a další noví nadějní kluci. Jo, chtěl bych tady to zmínit, že občas zase slyšíš nějaký komentáře, že ty z OKTAGONu na Heroes Gate a podobně. Jo, to jsou keci prostě. Jo, na Heroes Gate boxoval Atyavek a podobně. Heroes Gate je tady desítky let a zaslouží si prostě veškerou sledovanost, si myslím, takovýhle gala večera, takováhle akce. S tím naprosto souhlasím. Hezky jsi to řekl. Takže kluci, já vám hrozně moc děkuju. Řekl jsi už vše, co jsi chtěl. Je to tak? Tak hele, děkuju vám moc za návštěvu. Děkuju, ty můžeš sedět u toho podávání ruky, to je obrovská výhoda. To byly mý dva skvělí hosté, elitní zápasníci, Matěj Peňáz a Daniel Škvor. A my půjdeme dál a na řadu přichází soutěž a s ní moje milá, pohledná, sličná a sympatická kolegyně Denisa Gudejl.